Dělám aha. nejlepší karlovarský knedlík. Karlovarský knedlík? To neznám na Moravě. Knedlík. Nevíš, co je knedlík? Na Moravě jsou knedlíky. Hoskový knedlík, aha. No rozvěď mi to, co jsi dokázal uvařit pro mě třeba, přímo pro mě. No tak to záleží, co máš rád asi. Tak podívej se na mě a řekni si. Řekni, protože ne, na první dobrou, co bys uvařila. Řekni, podívej se a řekni. Asi bych se tě zeptala, co máš rád. No a já bych zase rád důležitý, ale neřekni. To bys musel, jinak bys třeba jedl něco, co ti nechutná, co nemáš rád. No pak bys řekla, asi mě neodhadla, asi to není holka pro mě. Ty máš na všechno odpověď.